Rozpravy Milana Hajna. Je krátce po 11. hodině, čtvrtá adventní neděle. Ano, přítomní diváci, vážené dámy, vážení pánové, přítomní v Hradišti divadla Ungert, vážení rozhlasoví posluchači Českého rozhlasu Dvojky. Nám všem přeji krásné sváteční dopoledne. Dnešní rozpravy z divadla Ungert to bude vlastně vánoční speciál. Ano, je 23. prosince. Nicméně, tak jako vždy i tentokrát se na jevišti divadla Ungert potkám se dvěma hereckými kolegy. Dnes se zcela výjimečnými mladými uměleckými osobnostmi. Ona, v mých očích, nejlepší česká herečka své generace. Mimochodem, nedávno se představila na tomto jevišti po boku Jiřího Langmajera v představení Skleněný strop. A já jsem chodil na zkoušky a s údivem jsem zíral, jak neuvěřitelně pohotově zpracovává všechny a často velice protichudné připomínky a požadavky pana režiséra s neuvěřitelnou pravdivostí a autenticitou. To je velký dar a opravdu znak výsostného talentu. Tolik o ní. No a on je rovněž prvotřídní herec, prvotřídní zpěvák, prvotřídní tanečník, muzikant. Byl jsem párkrát v New Yorku a samozřejmě jsem zavítal na Broadway a tam jsem spatřil několik světových muzikálů. No a v duchu jsem si v Hradišti říkal, kdo z našich umělců by si mohl troufnout v muzikálu na Broadway vystoupit. A napadl mě skutečně jedině on jako jediný. Za několik vteřin vstoupí rovněž na naše jeviště. Oba dva spolu občas vystupují, nicméně především spolu žijí. Ano, vytvořili životní pár a založili rodinu. Potkala je láska a ta láska je zjevně, očividně, provází neustále do dneška. A tak už je pozvěme vánočně na jeviště divadla Ungert. Taťána Vilhelmová a Vojta Dyk. No tak já respektuju strašně děti vaše soukromí, vy jste proto docela skoupí na slovo, ale tenhle žánr, tomu se říká talk show, takže já musím klást otázky, ale věřte mi, že nebudu dotěrný. No, vysíláme vánoční pořad, takže Vánoce děláme dnes hlavně pro děti. Vy žijete v jedné rodině s dětmi, nicméně já bych na začátku rád obrátil pozornost na dětství, které jste prožili vy jako děti ve svých původních rodinách. Takže asi, Táňo, zamíříme na Žižkov, kde si prožívala co by dítě své Vánoce. Jaké byly? Takže dobrý den. Byly takový jako obyčejný, skromný, ale vlastně teďkon si uvědomuji, že byly hlavně klidný. Byly hlavně strávený s naší babičkou, která byla z Aše, babičkou Kateřinkou a na tu jsme se vždycky těšili, že přijede. Dřív to ještě byla taková dálka, že to byla taková jako výprava z té Aše, tak si pamatuju, že jsme jí chodili na nádraží naproti, aby jsme jí přivítali, pak jsme jeli tramvají domů, já jsem musela stát jako takhle hlavou u okýnka, protože na ní foukalo, ona nesnášela průvan, tak já jsem to jako musela brzdit svojí jako čepicí. Vždycky řekla, Táničko, stoupni si takhle, na mě nefouká. No a pak to bylo takový jako radostný, bylo to teda od mých 10 let bez táty, ale to nevadilo. Ty máš sourozence? Já mám sourozence, mm-hmm. Já mám staršího bráchu, Viktora, a takhle teda společně jsme strávili vždycky ten štědrý večer a potom i svátky, bylo to hlavně teda o dobrým jídle a o pohádkách. Dárky byly asi docela skromné? Dárky byly, no, jako já tu svoji maminku obdivuju v tom, že teda to je neuvěřitelný, že jak byla na nás sama. A z toho od těch tvých 10 let? Ano, ano. A z toho mýho tatínka za tolik peněz jako nevydolovala. Tak vždycky prostě se jí podařilo ušetřit na to, co jsme jako se nějak jako přáli. Takže v tom teda hluboký obdiv a dík. Mhm. Já se omlouvám za
příměr, každé přirovnání kulhá, ale vy dva mě lehce připomínáte jiný, pro mě úžasný, životní pár Olgu a Václava Havlovy. Olga byla rovněž velice originální, přirozeně inteligentní ženská bytost ze Žižkova, a pan prezident byl z velice respektované měšťanské rodiny, jako ty, Vojto, viď? No. Tak jaké byly tvoje Vánoce v intelektuální měšťanské rodině? No, tak tomu schovnání bych se... trochu bránil, že? No, že ne. Jednou budeš taky prezident třeba. To by nebylo špatné, ty už že? To víš. Dobrá tady. Dá se říct, že tohle je první takový volební meeting. Jsem rád, že už mám 80 hlasů. Děkuji vám za to. K těm Vánocům. Malý Vojtíšek. Vánoce, ano, malý Vojtíšek. Ty máš bráchu nebo sestru? Já mám jednu sestru, se kterou jsem vyrůstal, Kristýnu, a potom ještě starší sestru a staršího bratra, se kterým jsem nevyrůstal z otcova prvního manželství, a teď se postupně k ním dostávám, ale Vánoce jsme spolu netrávili. Já mám Vánoce taky spojený s mojí babičkou Věrkou, lékárnicí, a s takovým zvláštním věmem, který ona už potom ke stáru už... Ne. Neříkej, fakt ne. To říkej. To se jako, no já nevím, no dobře, je no to tvoje babička. Říkám to s láskou k té babičce, ale mám to opravdu spojený s tím, že my jsme tam vždycky jeli 23. Já se omlouvám, ale jestli můžu poprosit přerušit na chvilinku jenom, je technický problém. Takže to neměl říkat. Počkej, já mám to vrátit tomu, že se na něj obrátím, nebo jak to potřebuješ do střižny? Ještě, Kubo, můžu tě poprosit, utáhni, je mikrofon nějaký špatný? Jo. Tak, budeš tam mít 4. Myslím si, že mluvím. Myslíme si, že tě slyší, no. Kubo, zapnout ještě tu 4. Je zapla. Je zapla. Já jako technik mikrofonický. Hej. Nám funguje. Asi je to hlasem spíš než mikrofonem. Jo, tak asi jsem, snad vám to tam zůstalo, jak si ze sebe dostal ten příměr k těm Havlovým, a jaké bylo tvoje dětství, Vojto? Nebo Vojtišku, tam to zůstalo, a Vojta naváže, jo? Můžu přenosový voze? Je malý moment. Já si vždycky představil, že... Ty jsi nevzal ten čaj, ale... Ne, na mě nezáleží. Stačí obyčejná voda. Z kohoutku. Z toho přenosového vozu, že vždycky někdo něco přenáší. Když jsem byl menší, teda jsem si to tak představoval. Teď už vím. To je pomocí kabelů. Právě. No jo, co by dělali, kdyby to fakt šlo naživo? Je pravda, že v rozhlase i v televizi se většinou už teďka praktikuje mrtvé vysílání než živé. To oni si namixujou pak. Ten potlesk, nemusíte se snažit. Jo, tak.
poprosit jenom... Ano, ano, halo, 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 mluvím, mluvím, mluvím. Mluvím, mluvím. Tak děkujeme. Ano, děkuju. A mohli bychom ještě poprosit stručně na to dětství, my to máme strašně špatně nahraný. Na co, na co? Jenom tání to dětství. Ale ježiš. To znamená úplně od začátku, pro Boha. To si nějak budete muset vylovit. Tak nějaký úvod můj jste zachytili, jo? Jak, takže já teď začnu tím, že se tedy poputujem. Co říkáš? Všechno máme, jenom nemáme tání dětství. Aha, takže... To už Táňa taky nemá. Co jsi říká? Už ho taky nemá. Tak můžem, jo? Ano. Takže nemýlím-li se, tak Táňo poputujeme na Žižkov, aby si se zavzpomínala na svůj dětský čas. Ano, se poputujeme. Na tom smíchu. Ne, tak náš štědrý večer byl takový obyčejný, ale vlastně na něj hrozně ráda vzpomínám, protože byl spojený s mojí babičkou, Kateřinou, která za náma jezdila z Aše. A vždycky přijela vláčkem a my jsme jí museli čekat na nádraží. A potom jsme jeli tramvají a tam jsem vždycky stála, ona se musela jako sednout a já jsem si na ní stoupla a vždycky někdo otevřel okýnko, aspoň trošku, což mojí babičce hrozně vadilo, protože nesnášela průvan. Já už ho taky nesnáším. Od té doby. No, nějak si to jako předáváme. A vždycky mě poprosila, abych jako si vstoupla nad to okýnko, abych zabránila tomu, aby na ní nefoukalo. Tak já svojí hlavou ji zachraňovala, aby na ní nefoukalo. Tak na to teď konci vždycky vzpomenu, když to sednu si v tramvaji. No a jinak to bylo velmi obyčejný u stromku, tak jako roztomilý, ještě s mým starším bratrem, Viktorem. A od 10 let už teda s náma nebyl můj tatínek. Takže vlastně to bylo takhle jako jenom mezi námi 4, ale... Bylo to moc hezký a moc ráda na to vzpomínám. Hlavně to bylo teda o dobrým jídle. 4 říkáš, to znamená, tatínek byl nahrazen, jo? Jo, a babička, aha, já už mamince dodávám nového partnera, ne. Jo, tatínek pak byl nahrazen, byl nahrazen, ale to trošku později, to už nebylo zase to v takovém mým děti. Jakoby dětskou. Potřebujeme chvilinku, pauzu, maminku. A pak budu muset říct znova to dětství. Tak to řekněte rovnou, že to nechcete slyšet. Budete zase udiveni příběhem s babičkou? Ne, opravdu, musím to znova říkat. No, jedně, že bys vyměnila babičku. Já si musím vymyslet, že jsem měla dědu. Jo, vidíš, děda nebyl, jo? Děda nebyl, ale bude. A i ten táta tam s náma byl. A 6 dětí. Mám to říkat na mikrofon. Jo, tenhle rozvadný. Jo, tak myslíte, jo? Takže můžem, děkuju. Tohle je teda ale za trest, musím říct. Ale máte ještě jeden třeba... Tak, Michale, slyšíš? Aby do toho mohl vstupovat, to je nejlepší, když se zrodí tenhle ping-pong. No ale tak to asi už chceme moc, čeho? Jo, aby na sebe oni mohli navazovat. To je nejlepší, že to není... Jako, nemáš, jo? Michale, ty tu 4 slyšíš? Hej, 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 raz, dva, raz, dva, raz, dva, tři. 4. Máš tam? Jo, jo, jo. A je v pohodě. Teď jo. Tenhle funguje, jo? A ten... Tenhle funguje, tenhle snad taky teďka. No tak držme palce, to je nejlepší, ať tady to není to klasicky, že moderátor se zeptá, jeden odpovídá, ať si skáčem do řeči klidně, že jo, a vy taky. Tak zkusíme ještě jednu zvukovou zkoušku pro Český rozhlas 2. Moc děkujeme, tak jestli postupně každý nám řeknete krásné nějaký slovo. Jo, jak vy se máte v tom voze? Jo? Hlavně, co tam děláte, mě zajímá. Jste tam? Taky se zeptej. Nebo jste naproti v Dábě? Táňa, taky si já se řekne. Taky teda ptám. Ano. Horší než hrát Hamleta, hele, tak.
Jo, tak myslíte, že můžem? Tak u nás dobrý. Kačenko, tak dej pokyn. Tak můžete. Takže Táňo, s tebou poputujem teď, nemýlím-li se, na Žižkov, aby si zavzpomínala na své dětství. Pardon, to nejde. Pojďme škrtnout tuhle otázku, prosím. Ne, tak to... Musím začít tebou. Lidi říkat za mě. Ne, tak jo, tak ne, tak jedem, jo. Táňo, pojď zavzpomínat na své dětství, tím pádem míříme na Žižkov, je to tak? Je to tak. Ne, já jako, nebylo by dobrý říct pravdu? Bylo, samozřejmě řekli, že několikrát vypadl mikrofon a proto tuhle tu pasáž o dětství už říkáme třikrát, milí posluchači Českého rozhlasu Dvojky. A teď už jí můžeš naprosto přirozeně říct. Táňa Vilhelmová po čtvrté. Ano. Takže já teďkon s pomocí tady obecenstva dám dohromady své dětství. Začalo to vždycky tak, že jsem šla na nádraží pro svojí koho? Kateřinu. Ano. Ta moje babička byla odkud? Ano. A potom jsme jeli, k nám domů. Čím? Co mojí babičce vadilo v té tramvaji? Průvan. A proto jsem si vždycky musela nad ní stoupnout, když si někdo otevřel okýnko a chránila jsem ji před průvanem. A teď se ptám našeho obecenstva, kdo všechno se sešel u našeho vánočního stromečku? Táňa. Byli jsme čtyři. Táňa, můj bratr Viktor, moje maminka a babička. A babička z Aše. Vánoce to byly velmi prosté a chudý. Dřevěník. Zapomněla jste na kulicha. Kulicha jsem měla na hlavě v té tramvaji. Ale co, na čem mi opravdu záleží, abych řekla, že to byly Vánoce vždycky krásné, takové pohodové, s dobrým papáním, s televizí, s pohádkama a že vždycky jsem dostala přesně to, co jsem si přála. A to je nejhezčí tečka. Teď se zeptáme Vojty na jeho dětské zážitky, ale já se neubráním příměru. Víte, koho mi lehce vy dva připomínáte? Jiný úžasný životní pár, Olgu a Václava Havlovi. Paní Olga byla přirozeně inteligentní, výjimečná ženská bytost. Táňo, mnohem ji připomínáš. A děkuju. Pan prezident pocházel z respektované měšťanské rodiny. Byl to velice oduševnělý člověk a to se mi zdá, že je i případ Vojty Dyka. No, tak tomuto srovnání bych se tedy tentokrát opravdu nebránil. Třeba budeš jednou taky prezident. Dá se říct, že je to takový můj už druhý volební, předvolební meeting k volbě prezidenta. Takže už k té první osmdesátce mám i druhou osmdesátku. Děkuju za všech vašich 160 hlasů. Děkuji moc krát. Mé dětství bylo také skromné. Jako malý chlapec jsem většinou chodil do školy bos. On si z nás dělá legraci. A když tak pouze s jednou děravou botičkou, bez tkaniček. Ale o to větší radostí. Dětí nás v rodině bylo požehnaně. A stále jsme nevěděli, kolik nás ve skutečnosti je. Až jednoho krásného dne jsem se dozvěděl, že jsme čtyři mý sourozenci, dva z předchozího otcova manželství a jedna sestra, se kterou jsem i vyrůstal. A já mám Vánoce spojené s tím, že jsme vždycky 23. jezdili k mojí babičce v Jerunce. Vlakem? Dá se říct, bylo to metro. Bylo to metro na stanici Opatov a tam jsme vystoupili, pak jsme šli takovým zledovatělým podchodem a já mám babičku Věrunku spojenou s takovým zážitkem, vjemem, protože ona už ke stáru moc neslyšela, měla takové to naslouchátko, ale hrozně ráda si zpívala, to je prostě tradice v naší rodině nějak, nevím proč, spíš ne tradice, ale nemoc. A takže si tak pospěvovala a jak se neslyšela, tak pospěvala. U toho si tak, říkám to s veškerou láskou, kterou k ním mám, u toho si tak
poprďánkoval. Takže... Odhadl si tóninu? Většinou to bylo v té samé tónině, co zpívala. Což ona bohužel nevěděla, protože to neslyšela. Takže ty jsi to slyšel. Já jsem to slyšel. I cítil. Takže jsem... Ale říkám to opravdu s láskou, protože to je prostě moje babička, lépe řečeno, byla. A tak s tím mám spojený Vánoce, potom jsme přijeli k našim na Letnou a tam jsme si oba dva dárky rozbalili a snědli jsme si kapra, kaviár. Ano, a šli bosí ven. A šli si bosí, kaviár, bosí bez rukavic stavět sněhuláky. Táňo, Vojto, byli jste šašouři ve svém dětském čase, třídní? Jako to komedianství už si razilo cestu? No, já se furt jako vidím jako hroznýho introverta, jo, zádumčivýho, ale opak byl pravdou, že vlastně pak si jako pamatuju takové rozpravy jako s učitelkou nebo s různýma lidma na kroužkách a tak, že mi furt říkali, že jsem neskutečný spratek, který se nedá vydržet. Že už je to snad naposledy, co tam jsem byla, že už budu muset promluvit s mojí maminkou. Ta to pak vždycky nějak jako vyžehlila, a nebo si myslím, že ona svojí jakoby takovou jako zarputilostí mě tam prostě vždycky přivedla a oni mě tam vždycky zase jako dali tu hodinu, protože jim nic jiného nezbývalo. Ale to jsem, já si myslím, že jsem byla jako doma takový jako introvert, furt někde jako zavřená, ale jakmile mě někdo vypustil ven, takže to bylo před peklo. Publikum? Už vlastně před takový aha. Publikum, no. A ty, Vojto? Předváděl ses rád? Rád. Rád jsem se předváděl, rád jsem dělal všechny možné věci. Ale protože ne žádný takový záludnosti, já jsem nebyl takový ten seeker. My jsme byli dost taková drsná třída, protože jsme třeba namočili tenisák do fialové barvy a házeli ho po zdech. Nebo jsme zapálili o přestávce lavici. A já vždycky u toho byl, ale nikdy jsem nebyl ten iniciátor, vždycky jsem se na to jenom koukal. Ale to, co jsem dělal, že jsem hodně mluvil a dělal jsem si takový, jako sázel jsem se spolužáky, třeba jestli vydržím během celý jedné vyučovací hodiny klečet místo toho, abych seděl, což mi v tu dobu nějakým způsobem a vůbec teďka nevím proč přinášelo nějakou asi rozkoš nebo zábavu, nevím proč. Prostě se takhle nějak mučit, prostě klečet na kolenou místo sezení pohodlného. Takže to jsem furt dělal a ty hodně jsem... necháš občas za trest klečet na kolenou? Na hrách. No tak jelikož máme mezi sebou dosti výškový rozdíl, tak ono vždycky, když mě chce políbit, tak musí pokleknout. Je to tak? No a jak se vlastně konkrétně projevilo to přání, jak si směřovat k herectví, Dáňo? Ten první impuls, vzpomeneš si? To někoho napadlo, nebo se to zrodilo napadlo přímo to v tobě? Napadlo to moji babičku Kateřinku, kterou jsem pořád jako něco hrála, protože ona se strašně ráda bavila, ona úplně milovala jako smích. A takže já jsem jí furt jako hrála doma nějaký scénky a ona říkala, ty jsi druhá Bohdalka. No prosím tě. No, to mi jako říkala, takže já jsem se i... Bohdalové? Jo, ne, no. Ona jí to řekla Aňa Geislerová, za co byla aha. Moc jako Jiřina ráda, protože Aňa jako na nějakém večírku asi třeba 20 let zpátky za ní přišla a říká, Jiřino, tahle to je druhá Bohdalka. A ona jí řekla, no tak vypadni. Takže... Nebylo to úplně taký košer, ale jako, takže já jsem se i Jiřinu dokonale naučila, uměla jsem všechny ty scénky z toho televariete, všechno jsem přehrávala svý babičce a ona pak řekla mý mámě, že prostě budu herečka, ať mě určitě přihlásí na nějaký dramatický kroužek a to máma teda udělala. A vlastně tam řekli, že on byl literárně dramatický, protože mě i to bylo zase právě to, jak jsem furt byla někde zavřená, tak já jsem si doma furt něco psala a oni řekli, že mám spíš větší talent na to hraní, než na to psaní, abych zkusila zkoušky na konzervatoř a vlastně tak se to začalo dít. Tak a na zkouškách na konzervatoři si dělala Bohdálku taky mimochodem? Ne, tam jsem dělala Julii, samozřejmě. Manon. Manon a takovýhle jako klasiky. No. No a s kým jsi chodila mimochodem do ručníku, máš?
Někoho? Já jsem chodila hezké vzpomínky? Do ročníku, no hezký. Chodila jsem s Filipem Raimontem, na něj nemám úplně hezký vzpomínky, protože on byl takový jako záškodný hrozně, takový jako potěuchlý, ale my už jsme si to vyříkali všechno, jo? Takže teď už to můžu říct. A pak byla Jitka Ješková, Michal Jagelka, nerada bych na někoho zapomněla, ale Vladěnka Včelná, která teda je velká herečka v divadle Olomouc a stále jsme v kontaktu a navštěvujeme se. A spoustu dalších, a pak jsme se různě rozutekli, ale tak jako a Honza Dolanský. Mm-hmm. Takže s některýma se potkáváme, ale vlastně zase ne tak moc, jak bych si přál. Nicméně školu si nedokončila, to není tak podstatné, vzhledem tomu, jaký talent tě v životě provází. A začala si točit a následně jako vstoupila i na velice prestižní divadelní prkna. Tak co byl první film? První film, úplně jako film, byl Indiánský léto, který natočil Saša Gedeon, ale úplně moje první postavení před kamerou bylo s panem Karlem Kachyňou Prima sezóna, což byl televizní seriál, asi pětidílnej nebo šestidílnej, a vlastně tam jsem jako, jsem si řekla, ježiš, tak tohle mě asi jako baví, tohle bych chtěla nějak dělat, ale... jako u mě to nebylo nějak, že bych si to vysnila, nebo že jako malá, že jsem po tomhle toužila. Mě bavilo tancovat a já jsem furt jenom tancovala. Ale to byla alternativa, eventuálně tanec. To byla alternativa. Jako no, já jsem si prostě myslela, i moje maminka si to myslela, že já budu baletkou. No, akorát, že ty zkoušky vlastně byly to herectví na tu konzervatoř, na ten hudebně dramatický obor, bylo o týden jakoby dřív, takže když už jsem byla v tom třetím kole, tak na tý taneční jsem byla v druhém kole a pak už řekli, že mě vzali a já jsem to musela hned potvrdit, jinak by vlastně vzali někoho pod čarou a babi zavolala mý mámě a řekla okamžitě, ať to baletka nebude. Takže jsem to tam potvrdila a tak se to stalo. No ale mimochodem, podívejme se na Táňu, i dnes má pořád figuru baletky. Jo, děkuju vám. To kdyby posluchači Českého rozhlasu Dvojky neviděli. No pojď, Vojto, ty prozradit, kdy ty ses rozhodl, že budeš hercem nebo komediantem. Já jsem se ještě nerozhodl právě. Já se furt rozhoduju. Musím, že mi to dokavať, až se rozhodnu, tak zemřu podle mě. Ale já jsem se zamiloval a tudíž jsem se skoro okolností zamiloval do herečky v jednom amatérském souboru v divadle Radar při základní umělecké škole Šimáčkova. Takže tam jsem začal docházet a vlastně kvůli lásce a to mi vydrželo. My jsme potom spolu dokonce udělali zkoušky na Damu. A pak jsme se rozešli a já jsem u toho divadla nějak zůstal, ale zároveň jsem do toho ještě nějak si furt pobroukával a zpíval. No, pobroukával jsi velice zdařile, jak všichni víme. Nicméně... Tak celkem dobře mě to živí zatím, no, to pobroukávání. Po škole se rozhodl tenkrát si asi možná chvilku úplně jasno měl pro klasické angažmá hned v Národním divadle, je to tak? Je to tak? No já jsem se moc nerozhodl. Lépe řečeno, ano, rozhodl jsem se, ale spíš se rozhodli tam, že si vezmou vlastně ještě študáka, protože já jsem tam už vlastně ve druháku hostoval a potom ve čtvrtáku už mi přišla vlastně nabídka tenkrát od Michala Dočekala, abych tam nastoupil jako stálej host. A stálej host, jako do angažmá. A tak já jsem si říkal, proč nezačít v Národním. Tak jsem začal a rychle jsem zase odešel. No tam už začal převažovat ten zpěvák v tobě, patrně? Ani ne tak zpěvák, ne? Jako spíš člověk, který si rád ovlivňuje to, co dělá a má sám za sebe zodpovědnost, protože jsem tam mnohdy, protože jsem tam vlastně vstoupil jako dost mladý člověk, tak jsem měl takovou jako energii furt něco dělat třeba i navíc. A když zkouška skončila ve dvě, tak já jsem si říkal, tak proč třeba nezůstaneme ještě do půl třetí, no a on už tam nikdo nebyl. Narazil, odbory. To jsem narazil takže. Právě. Takže jsem si říkal, že vlastně bych to chtěl dělat tam, kde tohle je možný. Kde to je aspoň možný, kde to prostě nejsou žádný regule, že prostě fakt zkouška končí ve dvě hodiny a přesto nejde vlak. A hlavně mě bavilo to, že si můžu rozhodovat o tom, co budu dělat a jak to budu dělat. No. A kdy hlavně. Tak, děkujeme. Tak a teď si připomeneme Vojtu Dyka, co by zpěváka. O Bože, zpíváme ti a naše píseň letí.
oblaků. Diváci poznali, z čeho je ta píseň? Ano, a sice? Tři oříšky pro Popelku. A není to málo? Prozradí? Já nevím. To je podle mě z toho filmu Anděl Páně 2. Ano, ano, ano. Hudba, tvůj kamarád? Ondřej Gregor Brzo Bohatý a Lubomír Feldek, text, ano. Ty jsi docela mračil, když jsi to poslouchal. No, tak jedna věc je ta, že jsem nevěděl, jestli to nemá být nějaká jakoby komentovaná verze, že já bych, když už tady u toho, komentuj. Když slyším, jako když to zpívám, tak je to něco samozřejmě jiného, ale když to takhle slyším, tak mám pocit, že jako tomu musím třeba něco říkat, jako třeba tady jsem to mohl zaspívat výš, nebo něco takového. A druhá věc je ta, že si ještě k tomu fandím, abych to opravdu výš zaspíval, i když vím, že už je to naspívaný, takže... Ale Dick zpívá takový, hodně vysoko. Spíš, aby to bylo intonačně v pořádku, tak si tak jako fandím, ale zároveň je to dost vlastně nonsense, že... Slyšel jsi, co jsem říkal na začátku, jako že bys uspěl na Broadway? Já jsem o tom fakt přesvědčený, ten tvůj hlasový rozsah. Já jsem výraz. O tom taky přesvědčený. Pustila bys ho na Broadway? Já ho nedržím. Ne, ale tak tam je zrovna ta cesta dost trnitá a ještě k tomu, nevím, jestli je to úplně moje cesta, protože tam přece jenom, když hrajete představení Chicago, třeba který se hraje 30 let, a samozřejmě, že to nehrajou ty samý herci furt, ale hrajou to třeba 4 roky v kuse. A hrajete prostě pondělí až sobota a v sobotu a v pátek dvojáky a je to opravdu řehole. Člověk opravdu se, jako to je to, co je tady angažmá, že si měníte ty hry, tak tam se hrají jenom jedno představení. A já to obdivuju, protože když jsem já byl na několika muzikálech, tak to napětí a ta energie byla obrovská a nechápal jsem, že ty lidi to třeba mají za sebou už v tom týdnu 8krát, jo. Tak je to dost náročný, myslím, vybrat si dráhu broadwayského zpěváka. No a my opět zapátráme v rozhlasovém archivu a Vojtu Dyka si představíme jako činoherce. Bože, bože, volal One Hand na černého boha trumpetistu, který mezi tím pomalu vzlétal. Jak asi budu hrát? Měj mě rád, jak budu jen jednou rukou hrát? Stačí uvěřit, odpoví Bůh. Vy tomu nebudete věřit, ale One Hand Jack uvěřil. Jde domů, koupí všechny desky Mingese, Rostropoviče, Damianiho a cvičí, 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 jen jednou rukou. A studuje a studuje a hraje a hraje a potí se a potí se a jednou rukou hrál noty a brnkal zuby, kousal struny, jednou rukou hrál picikáto, vibráto, břinkáto, trpěl, plakal, ale učil se a hrál jednou rukou. Jednou rukou mám svět v jedné ruce a hraju jak pohanský vůdce. Není to zázrak, není to div. Když blues převezme velení, dokážem věci, které si ani neumíme představit. Mm-hmm. Tak to byl Vojta Dyk v gangsterce One Hand Check. Vzpomínáš na to natáčení? Vzpomínám, protože je to zvláštní hra, je to zvláštní kus, teda musím říct, když jsem si to přečetl poprvé, tak jsem, je to spíš taková imprese, dalo by se říct, je takový impresionistický jako obraz jednorukého baskytaristy, což vlastně ne, že nejde, já jsem teďka shodou okolností byl slyšel hrát naživo jednorukého kytaristu a je to teda neuvěřitelný, že hraje jen pouze pomocí příklepů takzvaných a má to něco do sebe a hlavně to má takovou ještě v sobě vnitřní zprávu, že když něco opravdu chcete a máte na to nějaký dar, tak to jde, ať už máte jednu či více končetin. Tak to je přímo vánoční poselství. Tak oba mají za sebou opravdu
přes své mládě úctyhodný počet krásných rolí a uměleckých počinů. Táňo, zkus z Voleje přímo, jak si zavzpomínat na role, které považuješ za klíčové a profilové ve filmu, v televizi, na divadle. Z Voleje. nevím, jako mně se nechce nic vypichovat a zároveň není zapomenout, protože všechno jsou to takové jako cenosti, které vždycky něco přinesly, obohatily, nabídly nějaké setkání se spoustou zajímavými lidma. Ale určitě, jestli můžu teda, tak bych asi vypíchla film Návrat idiota. Za prvý je to film, který většinou dávají o Vánocích, protože si myslím, že má v sobě tu myšlenku a nějaké poselství. A ta práce byla neuvěřitelná se Sašou Gedeonem. Doufám, že ještě tenhle člověk někdy něco natočí, protože by to byla jinak velká škoda. Myslím si, že ten film je nadčasovej. A setkali jsme se tam s Aňou Geislerovou, s Jirkou Macháčkem, s Jirkou Langmajerem a hlavně Liškou. S Pavlem Liškou. Takže a bylo to moc krásné setkání a vlastně vždycky, když se sejdeme, tak na to vzpomínáme. Takže film Návrat idiota. Mimochodem s Taňou se setkáme, jak jsem se dočet, i na Štědrý večer. To bude původní česká pohádka, ano, kterou jsi natočila, zdá se, nedávno nebo letos. Speciálně jak si s tímhle záměrem, že se bude vysílat tenhle Kouzelník žito. Kouzelník žito, tak se jmenuje ta pohádka. No. A z televizních jiných počinů, ty seriály, to ty nevyhledáváš. Nicméně v nemocnici ses objevila, tuším. Vyhledávám seriály, které mají začátek a konec, který si můžu přečíst a nějak si tím pádem vypracovat tu roli, nějak jako si tam udělat oblouček. Takže to mě baví, nekoneční seriály, to není úplně moje parketa. A z důvodu hlavně, že se tam pracuje velmi rychle a já jsem takový nimra a ráda nimram, takže proto a takže jak v nemocnice na kraji města, četnický, humoresky, a nevím, ještě nějaký jiný ještě seriály určitě byly. A takže a z televizní tvorby, co bych jako ještě zavzpomínala? Asi televizní film Společnice, kterou jsem natáčela, nevím, kolik mi bylo. Tady pokyvují dámy v první a řadě. On byl takový... V první řadě? Já si myslím, že byl hodně, hodně sledovaný, často ho i opakujou. Vyhrál spoustu cen v zahraničí a bylo to hlavně moje takové setkání se Zuzanou Zemanovou a vlastně to bylo jako první režisérka, že jsem vlastně taky přišla na to, že je tady pár režisérek, který na to mají odvahu. Ty máš vést svou skoro dvorní režisérku Sedláčkovou. Andreu Sedláčkovou, vlastně i tu bych taky mohla taky vzpomenout. Ano, že jsme spolu natočili takovou, když jsou to 4 díly, tak to není trilogie, ale... To nedáme dohromady. Kvatrologie, ne? Kvatrologie. Trefil to Dick, asi jo. Ano, je to Můj otec a ostatní muži a další ty díly a vlastně to jsem vlastně stvárnila jakoby Andreu Sedláčkou. Tetralogie asi to bude. Tetralogie, tak. Kdo to řekl tady? Moje matka. Opravdu. Tak dostane fotku z výhledy. To napověděl můj otec. Jo, aha. Zdraví medikovi. No ale ty děláš i v rozhlase a v dabingu, to mě někdy překvapilo, ale byla vynikající, byť tě nebylo vidět. Děláš ráda v rádiu? Dělám moc ráda, protože to mě teda přijde krásný, protože je to ten návrat do toho mýho dětství, jo? Protože je to, že si zhasnete, rozsvítíte jenom lampičku a nimráte se v tom textě, takže to dělám moc ráda. Jak dubbing, tak tam je to celkem, že zase se člověk jako propůjčuje tomu obrazu a podle toho obrazu se tak jakoby nasouká do té postavy, anebo v tom rozhlase, kde má jako velkou tu svobodu a ponoří se vlastně do toho úplně stejně jakoby, jako na divadle, akorát, že je to tam komický, že ten herec není vidět, takže já to miluju, že když tam něco jako namlouváme s těma kolegama, tak miluju je sledovat, že jo, jak si u toho každý tak jako hraje, ale vlastně ne pro lidi, ale pro sebe, tak je to moc hezký řemeslo.
Nicméně Táně je vynikající filmová a televizní herečka, jak jsme řekli, ale neméně prvotřídní je i na jevišti. Já velmi jí ctí, že jeviště stále neopouští, tak z nějakých rolí na divadle. Připomeneš co? Ježíši Maria, já mám připomínat, jo? Ano, tak já ty jsi nevím. Host stěný, vánoční přímo. No tak asi připomenu to, v čem teď hraju, ne? No, já se nebráním. Tak hlavně bych tady připomněla, že na tomhle jevišti se tady potíme s Jirkou Langmajerem ve hře Skleněný strop. No Jirka strop. Se potí, ty se moc nepotíš. Ve hře Skleněný strop, který jsme tady teda nastudovali a hrajeme ho od května. A dal nám zabrat pan režisér Vít Wenzl. Bylo to teda jak pro mě úžasné setkání, protože on je takový podivín a to mě se vždycky líbí, když to má spoustu překážek. A jako najít si k němu cestu a on k nám je takový jako velký proces. Ale taky musím říct, že jsme nedostali moc lehkou hru, že i to jako byl takový hlavolam. Ale pro mě to teda bylo pošušňáníčko a ráda to představení hraju. A to představení, o to představení velký zájem, takže to už je jako pro toho herce samozřejmě podsta. A i takový, jako, že samozřejmě to je odměna za to. Takže a s Jirkou se moc rozumíme, protože on je strašně poctivý a pracovitý, takže vlastně každý to představení je takový jako novej tah na bránu, že to není jako hotový a zakonzervovaný, ale že je to furt takový jako puding, to mě baví, že to není nic upečenýho a už hotovýho, že každý ten večer je takový dobrodružství. Děkuji. Na Táni a na Vojtovi opravdu hluboce obdivuju, že si vybírají, do jakých, dnes se tomu říká, projekt, do jakých projektů vstoupí. To není v českých luzích a hájích zvykem, ale ve světě ta Barbara Streisand a ti velcí herci skutečně se vyprofilovali na tom, pro co se rozhodli. Tak to je opravdu i případ Táni a Vojty, že si velmi důsledně a pečlivě vybírají, do čeho vstoupí. Tak co je pro tebe jaksi podstatné při tom výběru? S kým? Co? No, já jsem chtěla říct, že za to vděčíme našim třem dětem. Protože jako máte ty tři závažíčka, milovaný teda, ale s každou tou nabídkou prostě to všecko vážíte, jestli tohle se vyplatí, jako abyste ty večery doma nebyli, anebo jestli se vám to nevyplatí. Takže vlastně díky jim jako člověk přistupuje k té práci jakoby zodpovědně a k tomu času. A pak také musím říct, že co rozhoduje je i díky vám, díky divákům nebo posluchačům, že pořád si myslím, že už je všecko tak jako přeplněný a zahlcený, že je pro mě důležitý, aby to také mělo přínos jako pro nás, pro naši společnost, pro naši zemi, pro naše myšlení, pro naše srdce, pro naše duše. Mluvíte si vy dva do toho, do čeho vstoupíte? Je to pro tebe důležitý poradní hlas, když se rozhoduješ pro roli? No, pro roli to ani ne, to ani ne. To si myslím, že to jsou spíš asi jako projekty, jako velký projekt, jako já nevím, Tvoje tvář má známý hlas, tak to už je jako, že asi si musíme projít takovým jakoby diskuzním kroužkem. Domácím. Protože jsme si vědomi toho, že to bude určitě časově náročný, ale pro mě je důležitý hlas Vojty, kdy už je to jako hotový. Nejsem úplně, nemám ráda moc zvaní na premiéry, musím říct, že to nějak ještě, jako nikdy to nedokážu, že řeknu nechoďte, přijďte až na 10. jako reprízu, protože ta premiéra je v podstatě hlavně to říct. Ale ten požitek z toho, že se do toho opravdu pak oblíknete a ponoříte, ten samozřejmě přichází, až když opadne ten strach a ta nervozita. Takže, ale jako víc a víc si vážím lidí, kterým věřím a Vojta k ním patří, že pak se o tom můžeme popovídat a vlastně říct i ty nepříjemné věci, což je daleko samozřejmě přínosnější než chvála, ale která je taky pro mě cenná, ta hra je.
Nemusíte tleskat po každý, ale děkuju. Už se obrátím na Vojtu, ale ještě předtím poslední dotaz. Když hrajete spolu, hrajete asi rádi, ale není to v čem si přece jenom špetku obtížné? No, je. A já jsem si myslela, že není. Jo? A teď jsem přišla na to, že vlastně je. A my teda hrajeme jednu, jenom... Proč jste strašně pravdiví, vnitřně pravdiví herci, takže vlastně no. Bezděčně ten druhý prozradí něco třeba, co i překvapí. No tak roli. Naštěstí jsou tam nějaký texty, jako, který musíme dodržovat. Jako, jo? A nějaká myšlenka, musí se ctít jakoby ten autor, si myslím. Ale bohužel teda teď hrajeme v tom představení, to je jediný, který mi zase úplně... Bláznivý to takhle, Petříček. Jo? Bláznivý Petříček. A jsou tam místa k té improvizaci. Jo? A já prostě asi nejsem úplně technický herec. Takže já opravdu se jako vtěluju a zapomínám se někdy i pak vyvtělit. A u nás, to je teďko taky jako moje teďko velký téma, že u nás jako ve školách se hodně klade důraz na to vtělení a už se vůbec neklade důraz na to vyvtělení, jakoby na tu, pak na tu hygienu toho herce. Jo, na ty rituály, že opravdu jako pak musíte věnovat, že herci většinou chodí aspoň hodinu před představením nebo půl hodinu, ale prostě se soustředíte jako a dáte si tu práci se na to připravit. Ale pak už se jenom slíknete a jdete domů, že? Nebo většinou na bar. Ale už vlastně nedáte si tu půl hodinu nebo hodinu z toho, aby jako ty jste si... Ty tomu říkáš vyvtělení, to je hezké. No, jako, vystoupení z té role. Ano. No. A tak já teď opravdu jsem se soustředila na to a musím říct, že dost mě k tomu dohnalo tady intenzivní hraní naší hry Skleněný strop. Protože musím říct, že je to velmi náročné to hraní a protože jsme ho hráli v létě na letní scéně a dost večerů, tak musím říct, že od té doby jsem začala přemýšlet, že opravdu je důležitý i to vystupování, protože někdy v tom herec jako uvízne a když pak má těch rolí dost a v každý aspoň část jeho duše uvízne, tak pak je to buď to na litr vodky denně, anebo jako na pistol, jo. Takže tohle je spíš rada pro herce, aby jsme na to mysleli a pro učitele, aby to učili ty herci, protože je to fakt, myslím si, že je to nebezpečný. No. Táňo, tleskáme. Je to poctivé. Vojta Dyk má taky takový problém s vyvtělením. Já mám ten litr té vodky, takže to problém nedělá. Ne, zatím, tak za prvý chci říct, že jsme se s Táňou trošku seznámili, takže já jsem jí hučel furt do hlavy, že je skvělá herečka. A musím říct, že si to i po těch letech stále myslím a myslím si, že je možná nejlepší v tom, jak komplexní herečka je, protože to herectví přece jenom musíte mít jistou dávku techniky, musíte mít jistou dávku talentu, nějakého charizmatu a to, co ona má jako víc než kdo jiný, je nějaká osobitost a ještě k tomu smysl pro humor. A v tomhle tom já jsem tady vlastně v té republice jako nezažil nikoho lepšího. Takže za to děkuju, že s tebou můžu trávit takhle čas. A... Já ti děkuju. To doma neříká. Ale zjevně si to myslí. Ne, já jsem si to napsal. Já jsem si to napsala, aby to dneska řekl. Počkej doma. A... Ne, to stačilo, vrať se k sobě. Ne. Tvé počiny, na které třeba nejraději vzpomínáš, to je takové klišé, nejraději vzpomínáš, počiny, za kterými si stojíš? Já chci říct, já si stojím za vším, co dělám, naštěstí. Právě to je výhoda toho, že máte tu zodpovědnost za to, co děláte jenom vy, tak teďka už si opravdu stojím za vším, co dělám, protože když se to zbabrá, tak za to můžu jenom já. A když se to povede, tak za to můžou všichni ostatní a já taky. Takže to je výhoda a zároveň nevýhoda v tom. Ale já bych chtěl říct jedno jméno, které mi utkylo v té rozhlasové práci. A to je Aleš Vrzák, režisér, se kterým mě hrozně baví dělat
A udělali jsme spolu už několik věcí, protože on vlastně praktikuje trošičku film v rozhlase, protože vlastně natáčí ty rozhlasové hry v reálném prostředí a vlastně jsou tam, je to filmové zvučení a tak dále, takže člověk má opravdu, i se hraje s rekvizitama a tak dále a je to najednou úplně jiný druh práce v tom rozhlase a já jsem to vlastně s nikým jiným než s ním v českém rozhlase nezažil. Takže na toho já třeba osobně vzpomínám vždycky hrozně rád a vždycky, když s ním dělám, tak mě to jako baví, protože je do toho zapálený. A tu zapálenost já vlastně vyžaduju jak od sebe, tak od všech od ostatních. No a teď si připomeneme rozhlasovou herečku Taťánu Vilhelmovou. Budete dál psát? Vaše autobiografie Povídka mého života obletěla před 2 roky doslova celý svět. Psát budu rozhodně. Těžko mohu pochopitelně sdělit něco nového nebo zábavného lidem, kteří vidí a slyší. Ale mohu psát o věcech, které se týkají slepých a hluchoněmých. Mohu a budu bojovat proti všemu, co stojí v cestě jejich rozvoji. Mám výhodu. Mně opravdu nemůže nikdo říct, že si vymýšlím. Jsem chodící důkaz, že to jde. Tak to byla ukázka z rozhlasové hry, která je 14 let stará. Režírovala ji Ivona Žertová a měla název Helena Kellerová. A teď rozhlasová ukázka z pozoruhodného rozhlasového počinu, pod kterým je podepsán jako režisér právě již zmiňovaný Aleš Vrzák. Je nedávného data a 21. srpna se vysílala na všech stanicích Českého rozhlasu. Náhradní. Jsi geniální. Ty taky. Co ti to tak najednou napadlo? No, vojáci problém se zásobováním vždycky chápu. Takže od teďka budeme tenhle telefon používat pod krycím jménem pekárna, jo? Ondro, kam běžíš? Musím ještě do přízemí. Kdo z techniků má u vás službu ve studiu? Ale vojáci už to tam mají zabraný. Nepoj, budu dávat bacha. Hej, vy! Pojďte se! Chyťte ty nosítka. Jo, jasně. Tohle chodbou. To jsou lidi zvenku? Jo. Zraněný, ostřepy na střelby. Někteří to chytli napřímo. Ale proč jsou tady? No, neby měli bejt. Na ulici. Promiňte. Sanitky se před rozhlas prostě nedostanou. Jo. Lidi vozí zraněný do nemocnice vlastníma autama. Pod palmou. Ne? Ty dojma. Jasně. Hlavní vchod je obsazený. Musíme přes garáže. Do Balbírovi. Kam ho můžeme naložit? Měli by ležet. Tady, takhle dozadu. Bez těch nosítek se podle mě vejde. Dobře. Ty ruce, já nohy. Jo, jasně. Tak, pojď. Tak, no. Opatrně, pomalu. Ty pod tou vlajkou bysme měli dát aspoň do garáže. Ať neleží na dlažbě. Ty jsou mrtví. Vojáci jsou už ve 2. patře. Obsazují studia i kanceláře, berou to směrem nahoru, takže brzy budou tady. Co dělají? Řežou kabely. To je dobře. Cože? Vašek má pravdu, jsou to blbci. To znamená to, že nevědí, co přesně mají vyřadit. Kdyby našli tuhle ústřednu a vypnuli, jsme v háji. Ale oni jenom všechno ničí. Zachránili jsme pár telefonů, zdroje informací taky máme, ale potřebujeme mít odkud vysílat. Byl u vás ve studiu Ondra? Viděla jsem ho na chodbě. Běžel do přízemí. To byla ukázka z rozhlasové hry včera 20. srpna Petra Kazdy. No a vysílala se jak jinak 21. srpna po 10. hodině. No a teď zazní přímo milostný duet s Táňou a Vojtou, který mimochodem napsal náš společný kamarád Honza Malíř. Za záclonou stojím, jaro bouří, zlatý déšť a vločky v jednom víru. Tak to nás přímo dojalo. To se zrodilo na vaše přání, nebo vás Honza překvapil, malíř, a daroval vám tenhle milostný duet? To bylo tak. Honza mi tuhle melodii hrál někdy u sebe doma.
úplně v jiném podání, že by mi chtěl dát písničku. Já jsem říkal, jo, někdy to určitě uděláme. A samozřejmě, jakým jim dobrým zvykem, jsem na to na 2 roky zapomněl. A potom mi Táňa říkala, že dělá, někdy před 1. květnem to bylo, že dělá... Taky se jmenuje Májová písnička. Ano, že dělá muziku k nějakému, že naspívává muziku k nějakému filmu nebo něco takového. Což mě překvapilo. Ale prostě jsem řekl, OK, někdo proti gustu žádný dišputát. A že to dělá s Norby Kováčem, s vynikajícím kytaristou. Já to u něj ve studiu a jeli jsme někam na Luka, snad nebo na Zličín, na sídliště prostě do jeho studia a tam, že jenom jestli bych s ní jako neporadil jí s tím nějakou druhou slokou, tak jsem tam přijel a ona mi pustila tu první sloku a potom říká, a tu druhou teďka dospíváš ty. A je to dárek k 1. máji, který bych chtěla lásky ti čas dát, ano, aby jsme si spolu zaspívali tuhle tu zamilovanou píseň. Takže dík. No ona, ta písnička už je lehce staršího data, to byla asi vaše láska v počátcích tenkrát. Ne? Ani ne. Ne? Ne. Pardon. My si občas takhle dáváme dárky jako ze zamilování jako i furt. Ježíš, takže vám to furt vydrží. No a před námi jsou Vánoce a přijde nový rok, 2019. Na co se v něm těšíte nejvíc? Pak se budu dotěrně ptát na to, jak budou vypadat ty letošní Vánoce u vás, u Diku, ale já se těším. Ty máš medu před sebou, ne medu, medu. Jo, pracovně, jo? No třeba pracovně. Pracovně, no já bych teď ani už na práci nemyslela. Já nevím, já opravdu jako nějak jsem si řekla, že ten 2019 bych tak chtěla prožít v nějakým pomalejším tempu a spíš ho věnovat sobě. A protože jako náš třetí syn tak už jako vyrostl a už se člověk může soustředit zase na jiné věci, nebo jako vyrostl, jako bude mu 6 v tom roce 2019 a už přece jenom jako se zase ta pozornost půjde do školy, a najednou jako už nepotřebuje zase tolik té péče té maminky, ale naopak jako třeba toho mužského vzoru. Takže cítím takovou jakoby úlevu. Já slyším. Tak jsem si řekla, že je na čase to jako věnovat zase sobě a nám dvou. A tak, takže spíš bych mluvila o nějakém uvolnění, nějakém odpočívání. A já jsem vždycky furt taková plná plánu, že něco skončí, práce nebo dovolená, nebo něco uděláme s kamarádama a už hned jako vymýšlím něco novýho. A mně se podařilo teď tady tohodle jako v sobě bagra, za což mu teda jako děkuju, jo, protože on je, to je jako neuvěřitelný pomocník tady tenhle bagr, co mám, to je takový dar můj. A takže teď ho jako nechám odpočívat a teď mám úplně jako dobrý pocit z toho, že vlastně ve mně nejsou ty plány. Tak mi to prosím nech. S Táňou docela souzním, protože když jsem se opravdu nejapně ptal pana Miloše Kopeckého, co je pro něj víc, jestli kariéra a, nebo život, a on říkal, jak se můžete takhle ptát, ta kariéra to je pouze součást života a ten je pro mě především soukromý určitě důležitější. Tak tohle u těch dvou cítím taky, že byť mají před sebou oslnivou kariéru, tak ten vlastní život a ta rodina a to zázemí, jaksi je pro ně cennější. Tak Vojto, a tvoje plány, přesto se musím zeptat a rád se ptám no, i tebe. Já teďka jdu na 4 roky do Ameriky, takže... Na tu Broadway! Mně je to úplně jedno. Ne, já naprosto momentálně souzním s Táňou, i když můj bagr nepřestává bagrovat. Ale je pravda, že zvonit musím, že jsem teďka ten půl rok minimálně měl, nebo i ten rok vlastně, právě díky tomu, že se člověk zahltí nějakýma i věcma, které zdánlivě nesouvisejí s tou prací,
jako jsou třeba schůzky a tak dále, a je to zase to spočívá v tom, že krade to energii. Krade to energii a vlastně dělám si vlastně na svém písečku a zařizuju si svoje vlastní věci. Takže to je jako skvělý, ale prostě žere to hrozně moc času a chtěl bych teďka věnovat ten čas našemu nějakému plodu na lásky, dalo by se říct, jako, a tomu volnému času, protože potřebuju, abych mohl dávat, musím zase nabírat. A ještě rodičům jsme si řekli. A rodičům. No a v tomhle duchu pojednáte velice rodině i letošní Vánoce. Ano, patrně, že? Zveme všechny rodiče světa k nám domů. Budeme vybírat, stojí to 300 páďo jenom. Je to i z večeří. Dělám výbornou rybí polívku, kde mi někdo chtěl, naučil jsem si ji od mámy, že si jednou zlomila nohu a potom mi jenom diktovala, co tam mám sypat. Nasyp tam 4 hlavy. Tak já sypal a dělám opravdu skvělou polívku. Ne. Rodičům, páč, je máme rádi a děkujeme jim. Táňa je dobrá kuchařka? To se spíš zeptej mě, ano. taky mlčela. Tak to zachraň. Je výborná kuchařka. Ale ne. Je, co kecáš. No, ne, jako já bude mám... kapr? No kapr bude, jo, to jo. Kapr to bude, no kapra obalit umí. A dokonce i několikrát, když ho spálí. Ne, umí fakt výborně vařit, má podobný, velmi podobný chutě jako já, skoro. To je nádherná symbióza. Ne, opravdu, tohle jako, já nevím, tohle jako si nezasloužím tuhle chválu, to zase jako, to se musím ohradit. Jako já mám pár jídel, pár jsou dvě, který opravdu jako umím, jo, opravdu, a tím já se jako chlubím a všichni mě musí chválit, když už se do nich dám. Čaj na cukru třeba. Ne, ale pak prostě, neumím nějak úplně jako super vařit, prostě vařím užitkově. Jo, prostě takhle. Ale já vím, že přijde čas, jo, že se ze mě stane ta dobrá kuchařka, protože na to budu mít čas a budu to dělat s tou láskou a s tím jako požitkem, že se prostě sejdou pak ty děti a přijdou ochutnat. To se opravdu úplně jinak vaří. Jo, je to vlastně taková jako meditace, někdy to zažiju, když se mi to podaří. Dámy, ale převážně je to prostě, ježišmarja, mám hodinu na to, co rychle, řekněte, co chcete, nikdo nic neřekne, takže je to na mě. Jo. Je to taky, to je prostě jiný přístup a to mě jakoby vadí, ale vím, že přijde ten čas toho jako Věrka, tady babička, která vaří fantasticky. A všichni tam rádi chodíme se najíst. A vyspat. A já vždycky říkám, no tak já, vidíš, tak to jsem ani nevěděla, kluci jako u nás doma prostě oni vůbec nejedí. A Vojta na to řekl, no oni by jedli, kdyby bylo co. Takže ne, tohle jako vím, že není úplně zatím moje parketa, ale říkám, vím, že přijde ten čas, kdy jako... si to budu užívat. Já jsem ze školní jídelní zvyklý úplně na všechno, že já jsem nadšenej stáněnýho vaření. To je krásné, jak se ti dva lásky plně dobírají. Bez smyslu pro humor by asi žádné partnerství nepřežilo. No a tečku za naším setkáním vždy dělá vlastně pohled do zákulisí rozhlasu, jak se rodí rozhlasová hra. Tak mi volně na motivy knihy Václava Čtvrtka Vánoce u Rumcajzů se teď před vámi dáme do toho rozhlasového nahrávání. Ty budeš Rumcajz, ty budeš Manka a na mě zbyl Vodník, jo? Takže, přátelé, ukázka z rozhlasové hry a začneme gongem. Většině už zabíjejí kapry. Taky bych si dala rybu Rumcajzy. Kde pak, Manko? Yeah.
Dále. Mě zblblo to jméno, ten... Rum Cajs. Vlastně by to měl být Bech Cajs, že? Já bych letos dal radši přednost černého... Já bych letos radši černého Kubu. To je pravé loupežnické jídlo na štědrou večeři. A mně se jazyk kroutí do kornoutku zrovna jen na rybu. Vyšli jsme si k rybníku, aby nám v žaludku správně odlehlo před večeří. A teď najednou máš takové nápady? Ach jo! Někdo tam leží v závěji? A vždyť je to vodník, Volšoveček! Ne, převaluje se na břiše jako na kolípce a ne se zvednout. Co jsi prováděl, vodnický? Ach jo, netušil jsem, že zrovna nad stavidlem bude tak hluboký sníh. Vítr naval závěj až na zamrzlou strouhu. Vyšel jsem z rybníku a... skutal ses jako jablko. Manko, Manko, pomoz mi, no. No tak to určitě, zapadneme tam všichni. I kdeže? Tak pojď. Hej, rup! Yeah, Rumcajs, děkuju ti, jak se ti jen odvděčím. No přece, kapříkem. Kapříkem. Aby bylo co smažit. A, mance, štědré večeři. Mance na něj přišla chuť. Tak. Ale bez okolků, nech tak. Aleluja, Rumcajzi, bude kapr. Manko, udělejme si raději poctivou loupežnickou. Maštěný Kuba s houbama. Kroupy máme, paličku česneku taky, za nehet pepře, i za dva soli vždycky najdu. A i to jezevčí sádlo někde pohledám. Ale houby. Rumcajzi, hub není v celé domácnosti ani lupínek. A bez hub... to je Kuba marnost. Je tam nějak dlouho, nezdá se ti? Tu máte. Děkujeme, kamaráde. Sbohem, kapříčku. Sbohem. Jen si pořádně srovnej svýho krasavečka. Kapra do náruče, Rumcajzi. A pojďme. Jakoby voda v rybníce o slzu stoupla. Ale kde pak? Manko, podívej se ke stavidlu. Mám pocit, jako by se za námi pořád Volšoveček díval. Máš pravdu, uchylák jeden dívá se. To tam není, no. Ona mě tak vidí, ano. Máš pravdu, dívá se. A jak se dívá? No tak nějak. Ukáž. To tam taky není. Co otálíš? Pojď už. Oheň se sám nerozdělá a večeře se sama neuvaří. On mává tlapkou na rozloučenou. Tak taky mu zamávej. Krucíš, já se neměl ohlížet. A proč ne? V srdci mě bude tížit závažíčko. V srdci? Až dojdem... To tam taky není. Napsal Václav Čtvrtek na motivy Tatiány Vilhelmové. No tak, ale tohle se nedá říkat. No, tak poslouchejte. Taková zelená knihovna trošku. Až dojdeš do naší jeskyně, usadíš si kapra do studánky. Ne si, právě tam je to, že tam je usadíš kapra, jenom když tam dáš to si, to zájmeno už, tak už a se... A až dojdem, nejen ty, my všichni. No teda jsem já manka, ale... Až dojdem do naší jeskyně, usadíš kapra do studánky a tam mu bude dobře. Jen musíš prohrábnout... přihrábnout hrázku z křemílků, aby nemohl uplavat. A pak? Manko. Manko! Co když se mi bude zdát, jak Volšoveček sedí na stavidle a mává kaprovi na rozloučenou? To ne, to bych si nepsal. Au. Zakopl. Já dám ještě to zakopnutí jednou. Au! Pozor na kapra! A ti nespadne do strouhy. Žuch. Já nešika. Rumcajzi,
Že ty si to udělal. Inu, ne. Nějak se nám nevyvedla ta rybí po pansku, no? Ach jo, dobré srdce není zadarmo. Nás to stálo štědrou večeři. Však hlady vás nenechám. Tady něco nesu ze své zimní špajsky. Tohle jsou řípky. Je. No a tohle křemenáče. A to bude Kuba Prachař. To bude Kuba správně do černa. O to je na tom loupežník líp než kníže pán, že má vodníka co dobrého přítele. Tak, tak. Krásné svátky! Tak už tam nemusíme usedat, protože to byla tečka za dnešní naší sešlosti v divadle Ungerat, takže my vám děkujeme za pozornost. Přejeme krásné Vánoce a vydařený celý příští rok 2019. A opět někdy naviděno a naslyšeno loučí se Taťána Vilhelmová, Vojta Dyk a loučí se já, principál divadla Ungerat, Jan Hajn. Krásné Vánoce.